zdarec lidi, zdarec markerky a markeři, Mike Godwin je tady. Je středa, měl by být speciál, teď je to tak strašně všecko domíchaný, že speciálu bude spousta, protože jsme dostali ve skupině skvělej nápad, že si budu zvát různý lidi na různé ochutnávky. Zvykli jste si na kluky z Just Kidding, určitě přijdou. Přijde Hagi, přijde spousta dalších nových hostů, budeme ochutnávat. A protože chceme mít co ochutnávat, boom, dneska míchanice El Sombrero od KTS. Namícháme, rychle ochutnáme, necháme odležet, připravíme pro hosta a potom ochutnáme po odležení. Takže, holky a kluci, KTS-ko. KTS-ko je firma, která je na trhu už docela dlouho. Já jsem od nich ochutnal spoustu Malsanců. KTS je chorvatská firma, OK? Chorvati, že jo, Dovča, klasika, Česko, tak tohle je úplně jiný level. Zatímco jsem od nich ochutnal, já nenávidím otevírání těchto lahviček, zatímco jsem od nich ochutnal, tak byly všecko pecky. OK, my jdeme míchat, děláme prostřih a jdeme rychle ochutnat. Piña con cactus. Jsem zvědavý. Jdeme na to. Tak, namícháno jest báze Imperia, booster Imperia. Proč? Je to český. Proč si to půlím? Protože mi to vychází do té 60 necelý 2 mg na mililitr, do 50 rovný 2 mg na mililitr. Hotovo, tečka. Proč používám Imperiu? Mimo to, že je to český výrobce, je to výrobce, který u mě ve slepým testu dopadl velmi dobře. OK, dáme rychlý test, 5 příchutí, dneska se nebudu dívat na net, dneska to uděláme zas trošku jinak. Pojďme na to, tak hele, první. Tangerina con naranja, naranja, čert ví, jak to číst. Wow. Zvědavost. Zvědavost se mísí trochu se strachem. KTS-ko mě nikdy nesklamalo, to neznamená, že se to nemůže stát. Jo? Pomeranč? Pomeranč. Suprovej pomeranč. Suprovej pomeranč, uvidíme, co z toho vyleze se zráním. Dobrý čistý nechemický pomeranč. Strašně těžký najít dobrý pomeranč, který není jako Fanta. Jo? Tohle takhle hned s namícháním mi to sedí. Není to zlý. Co tady máme dál? Piña con cactus. Tohle se trošku bojím. Piña con cactus. Já kaktus nikdy neměl rád, všichni byli hotoví z kaktuse a já prostě kaktuse nechtěl, tyjo. Prostě nechtěl. No ale uvidíme. Zase. Takže piña con cactus. Mělo by to být sladký. Kdyby to aspoň chutnalo jak tequila. Je to větrný. Decentně, není to přestřel. Kaktus tam je cítit nasládlej, kaktusovej
to větrný, bez toho větrného bych se obešel. Ale dá se to přežít. Není to úplně zlý. Po pár potazích to větrný úplně necítím. Každopádně, kaktus je v tom dobrý. Tohle mně přijde, že budou shaken vapey jak vyšitý, protože tak jak to mám namíchaný, zatím to chutná OK. Další. Sauco con mango. Mango není moje oblíbená složka likvidu, prostě není, ale znám spoustu lidí, kteří mango milují. A lup, lup, 3 kapky na spirálu. Pojď mango. Mango. Ty vole. OK, odvolávám. Sauco con mango je boží. Úplně wow. Tohle mě sedí. Je to nasládlý, je to decentní. Mango je někde úplně mimo to, co jsem byl vůbec kdy zvyklý na mango. Tohle je pecka. Takový decentní, to hrozně příjemné toto. Ty vole, poprvé, co říkám, mango boží. Jo. Mango. To mě sedí, to je fantazie. OK, mango con limón. Tak to je celkem asi jasný. Potřebám ještě jednou. Mango s limetou, s limón, s citronem. Jsem zvědavý. Hodně zvědavý. Raz, dva, tři. A ještě čtvrtou. Jestli to bude dobrý, jak to předchozí mango, tak si z toho... To není zlý, ale tady už je to mango typicky mangový. Tady už je to mango vepředu a to mě nesedí, to mě nebaví. Jak bylo mango vzadu, tak mě to sedělo. Tady je mango vepředu s citronem nebo s limetou, depends on, limón, citron a Není to zlý, takhle. Není to chemický, je to čistý, je to příjemný, je tam cítit všechno, je tam cítit mango, i citron, i limón. A není to špatný. A každopádně mango není moje topovka. Ale není to vůbec zlý. OK, a poslední. Limón cremoso, to by mohlo být pro mě. Citronový krém. OK, jdeme to probnout. Let's go to try it. OK, señor, habla español? No, mío no comprendes español. Cabrón. Takže limón cremoso. Jdeme na to. Mucho gusto. To je dobrý, tyjo. Tohle se mě líbí. To je takový... Je to limeta? Limón je limeta. OK, necítím citron, cítím limetu. Je takový nahořklý. Kyselo-hořký. Je to limeta. A to krémový je takový... To není piškot, to není krém, to je takový něco mezi, je to strašně decentní úplně vzadu. Každopádně z toho vůbec nemám špatný dojem. Tak to jsem ale zkazil. Tohle? Tohle ale ku podivu. Krémový limón, jakože by to mělo být nějaký směrem k buchtě, není moje topka. Moje topka je
Moje topka je Sauco con mango, to mě strašně chutnalo. Sauco con mango se mě obrovsky líbilo. Teďka to necháme týden vyzrát. 14 dní vyzrát podle času, pozveme si nějakého hosta, domluvíme se s někým, je tam spousta známých, který můžu pozvat. A vyzkoušíme a uvidíme. A ještě budeme zkoušet jednu věc, ještě budeme míchat jednu věc, ale tu ne dneska, třeba zítra nebo něco uděláme video. Mám tam další nový impérie pro vás nachystaný, jo? Dneska teda KTSko, celkový výsledek, ano, shake and vape, funguje. Uvidíme, co mu to dodá po vyzrání, po uložení. Každopádně tohle, Sauco con mango, můj favorit zatím. Líbí se mě to. Lidi, díky za koukání. Pokud se video líbilo, odebírat, lajkovat, sdílet. Uděláte mi tím velikánskou radost, jako vždycky. Pokud máte nějaké doplňkové informace k tomuhle, z čeho jsem to míchal, s čím jsem to míchal, co jsem to vlastně míchal, najdete to všechno v popisku videa, takže stačí na kliknout na zobrazit více a máte to. No a teď už vám jenom popřeju pěkný ráno, pěkný poledne, pěkný večer, podle toho, kdy na tohle video koukáte. Pokud máte nějaké dotazy, přijďte za náma do skupiny elektronická cigareta / vaping.cz/sk nebo se ptejte přímo dole pod videem v komentářích. Mějte se hezky, nekuřte, rozmazlujte se, a nekuřte cigarety samozřejmě, užívejte si život a buďte v pohodě. Zatím čau!